Ahoj, máme tu konečně další video s hadí tematikou a v tomhle videu vám povím důvody, proč si vůbec takového hada pořídit a co si promyslet před tím, než si ho pořídíme. Tohle video je jak pro úplné začátečníky s plazy či samotným hadem, tak i pro ty z vás, kteří už doma nějaké ty plazy máte, ale uvažujete právě nad hadem. Tak doufám, že vás tímhle videem oslovím. A dopředu ještě krátce zmíním, budu moc ráda, když mě podpoříte lajkem či ideálně odběrem se zvonečkem, aby vám neutekla žádná má další jiná videa. A případně mě můžete sledovat na mém Instagramu, kde přidávám obsah, který může být pro vás inspirující. A teď se už pojďme do toho pustit. První se zaměříme na výhody v chovu hadu. Takže proč si vůbec takového hada pořídit? Za prvé, dožívají se 15 a více let. Tohle je takové individuální, protože samozřejmě záleží na tom, jakého konkrétního hada si pořídíte. Každý se dožívá jinak, ale v průměru je to těch 15 a více let. Za druhé, jsou to fascinující zvířata. A to jak svým vzhledem, tak i chováním. Podle toho si můžete zařídit terárium, které vám doma bude dělat hezký estetický dojem. Za třetí, podle toho se odvíjí i to, že máte velký výběr různých typů hadů. A to v barvách, velikostech, jestli je to škrtič nebo je jedovatý a celkově způsoby života. Na trhu existuje taková velká škála různých hadů, že si můžete vybrat přesně toho, který bude vyhovovat právě vám. Ačkoliv vám jako začátečníkům doporučuju si pořídit spíše ty hady, kteří jsou doporučovaní lidem, kteří z hady nemají právě žádné zkušenosti. A tyhle typy hadů zmíním ještě v průběhu videa. Za čtvrté je vhodný pro alergiky. A to nejen samotný had, ale i jeho terárium, takže vše, co dáte do terária, nemusí vadit vůbec alergikům. Za páté, had není vůbec lyský. Jo, sice se to říká, ale to není vůbec pravda. Naomak je příjemný a hladký. Pokud nemáte čas na zvířátko, které vyžaduje právě hodně času, tak vás potěším, protože had nevyžaduje prakticky skoro žádný čas, a to ani peníze. Had se žije prakticky sám pro sebe. Stačí mu zařídit jenom základní potřebné věci k životu, a to je voda a potrava. A taky udržovat v čistotě terárium. A co se týče krmení, hada stačí krmit pouze 3x, až dokonce pouze 1 do měsíce. Záleží na jeho věku samozřejmě. A pokud rádi cestujete, či nejste dlouhodobě pravidelně doma, ale stejně si chcete pořídit nějakého toho mazlíka, tak had je pro vás právě ideální. A co se týče peněz, samotný chov hada není finančně vůbec náročný, jde tam spíše o tu pořizovací cenu. Jsou klidní a nedělají hluk. Pokud si rádi užíváte svůj vlastní klid a nechcete být někým rušeni, tak had je opět právě to ideální pro vás. To bychom prozatím měli pro takové seznámení s hady, ale také je důležité zmínit, co takový samotný chov hada obnáší, tedy co si do začátku promyslet. První je důležité si uvědomit, jestli se vůbec samotného hada nebojíme. Ono to zní docela vtipně, proč by se jako někdo pořizoval zvíře, kterého se bojí. Ale věřte mi, dělá to dost lidí. Jde totiž o to, že vás ten had může jenom pouze fascinovat a přijde vám tak zajímavý, že se ho pořídíte. Ale když se ho bojíte a náhodou vám uteče nebo nějak zareaguje, může to pro vás i hada dopadnout potom dost špatně. Já znám právě už dost takových případů, a to nejen z hady, takže si to promyslete, jestli vám to za to skutečně stojí. A taky v tom hraje roli i vaše rodina nebo člověk, který s vámi bude žít a zároveň s hadem. Jestli tomu člověku had nebude vadit, tak to společně proberte.
Jak jsem před chvílí zmiňovala, ano, samotný chov hada není finančně náročný, ale ta pořizovací cena se může vyšplhat až na slušné částky, protože když si pořídíte hada, může vás stát pár stovek až dokonce pár tisíců korun. Záleží, kterého hada nebo jaké zbarvení si vyberete. To samé platí s teráriem a zbytkem výbavy. Pokud chcete ze začátku ušetřit, doporučuji vám nekupovat všechno nové ze Zveremexu, ale podívat se třeba na nějaké bazary. Spoustu věcí se můžete pořídit i z přírody, stačí, když se to pořádně vydensifikuje, ale rozhodně bych našetřila na podestýlce a kvalitním osvětlení. Had je živý tvor, takže to, že se ho pořídíme, neznamená, že se na něj vykašleme a necháme ho bejt. Nesmíme ho v žádném případě zanedbávat a čas, aspoň trochu času, si na něj musíme najít. Kolikrát to, že se hada nebojíte, nestačí. Hada by se měli pořídit totiž ti, kteří mají hlavně odhodlání a pochopení pro jejich potřeby a chování. Myslím to tak, že v chování může být had nepředvídatelný, může po vás vystartovat, ale nemusí. Ale vy musíte být vždycky v klidu a být připraveni na jakoukoliv reakci toho hada. Nemůžete se na něj zlobit za to, co je pro něj přirozené. A v případě, že by vás kousnul, tak už ho hlavně vůbec nesmíte nějak uhodit či mu ubližovat. Musíte si promyslet, jaký konkrétní typ hada chcete a podle toho zjistit, jaké má konkrétní nároky na chov. A taky vybírat podle svých vlastních možností. Takže například, pokud doma nemáte dostatek prostoru nebo máte malé terárium, tak si pořídíte menšího hada. Nejvíce doporučovaní hadi pro začátečníky jsou Užovka červená a Krajta královská. Jak můžete vidět, já sama chovám užovku červenou, ačkoliv Leo má zabarvení do hněda. Já sama potvrzuju, že chov užovky červené není vůbec náročný a i co se týče jejich chování, tak jsou hodně klidný. Ale musíte s nimi umět takzvaně pracovat. Taky je často pro začátečníky doporučovaný hrozný škrálovský, ale co jsem tak zjistila, tak vám ho úplně jako prvního hada nedoporučuju, protože na rozdíl od té užovky s krajtou je hrozně velký. Takže ta manipulace s ním a tak celkově už je složitější. Taky jsou doporučované korálovky a heterodoni, takzvaní rypáčci. Každopádně vám doporučuji se držet spíše těch užovek a případně krajt. Hadům se jako potrava dávají nejčastěji myši a potkani. Takže pokud se těchto zvířat bojíte, nekupovala bych je spíš živé, ale mražené. A pro zajímavost existují také typy hadů, kteří se živí konkrétní stravou, jako například šneky, žížalami, viděla jsem i ryby žežerou a spoustu dalšího. Takže i v tom jsou hadi hodně zajímaví. Dostáváme se do bodu, který může odradit spoustu lidí a toto, že had se nedá úplně ochočit a jak jsem říkala, může být nepředvídatelný a proto může být i někdy agresivní. A teď, když jsem vás vystrašila, tak se vás pokusím znovu uklidnit, protože to, jak se k vám bude had chovat, můžete dost ovlivňovat i vy svým chováním. Jde například o to, jestli neděláte prudké pohyby nebo něco, co hadovi vadí. Když by měl hlad a vy byste dali ruku do terária, mohl by si myslet, že jste potrava a taky by mohl po vás vystartovat. To samé, pokud by byl nakrmený, taky bych k němu úplně nedávala ruku, protože taky bývají kolikrát agresivní. Nejdůležitější je zmínit to, že každý had je prostě jiný. Můžete si pořídit zrovna hada, který je hrozný agresor, takže po vás může vystartovat kdykoliv a jiný může být úplně miloučky. Já to u Leonka mám takhle. Když byl mládě, tak mě kousnul jednou, když nebyl ještě zvyklý na ten kontakt a já jsem ho chytla v momentě, kdy mě neviděl, takže se lekl, no a ohnal se po mně. Štípnul mě na úplnou milisekundu a nebolí to prakticky vůbec. U té užovky, jak má malý zoubky, ano, má zoubky, tak to nejde skoro cítit. A teď, když je větší, tak už mě nikdy nekousnul.
Leonek je můj první had, ale za tu krátkou dobu prakticky, co ho mám, tak jsem se naučila s ním takhle jakoby komunikovat a už u něj poznám, jestli má náladu na to, abych ho vytáhla z terária nebo spíše ne. Podle mě tomu dost pomohlo i to, že si ho často beru do rukou, samozřejmě to nepřeháním, a on díky tomu zná můj pach. Je zvyklý na lidi, takže se ho do rukou můžou brát i jiní lidi, takže v tomhle je to super. Takže tady máte takovej důkaz, že had nemusí být vůbec zlej a je to takovejhle miloučkej mazlík. Ale u toho to pořád nekončí. Pokud si chcete pořídit hada, ujistěte se, že máte dokonale uzavřené terárium. Jde o to, že had se dokáže najít jakoukoliv škvírku, jakoukoliv skulinku, aby mohl utéct a pak už ho nemusíte vůbec najít. A jako poslední nejdůležitější bod, samozřejmostí je se zjistit všechny informace potřebné k chovu vašeho vybraného hada, aby vás později nic nepřekvapilo. Od toho pro vás slouží má videa, která vás povedou dál k úspěšnému chovu různých zvířat. Děkuji vám moc za shlédnutí, doufám, že vám tohle video něco dalo a brzy se uvidíme opět u dalšího videa. Mějte se hezky.